Naším dalším hostem u reportážního mikrofonu v rámci úvodního mezinárodního meetingu v Pražské Velké Chuchli je člen olympijského týmu Kamil Papoušek. Kamil, hezké dopoledne. Dobrý den. Jaké to je poslouchat člen olympijského týmu? Poslouchá se to hezky, no, tak uvidíme, jestli to tak bude. Říká se, dobří holuby se vracejí na místo činu. Jsme tu? Jaké jsou vzpomínky? Musím říct, že mě trošku zablilo v třísle hned včera, když jsem sem přišel, takže jsem si na to samozřejmě vzpomněl, ale už je to skoro rok a cítím se fit, takže nic nebrání tomu, aby jsme úspěšně závodili. Ty máš za sebou samozřejmě starty zahraničí, ale tohle je vlastně dneska první závodní den tady v České republice v době covidu. Jaké jsou tvoje pocity a dojmy? Tak jsem hrozně rád, že se to zase rozběhlo trošku, protože situace kolem herpesviru nám to trochu zkomplikovala. Máme za sebou teprve vlastně jedny závody a toho času do olympiády už moc nezbývá, takže jsme rádi za to, že nemusíme cestovat nikam daleko a takhle kvalitní závody máme doma. Dvoje závody v Praze, dva týdny po sobě, dobrá zpráva? Úplně ideální, krásně nám to vychází. Pak máme Šamorín, ale zase ty starší koně by nejeli, takže pak máme týden volno, Řím. Docela to pěkně na sebe navazuje a na to, aby se ty koně rozběhly, jsou ty dva týdny po sobě úplně ideální. Se kterými koňmi na tento víkend jsi v Praze? Tak je to ve třech hvězdách Charlin, Great Feeling a Varnes. A jeden kuň do mladých, šestiletý Vivano a budou to ti samý i na příští týden. Chuchle Arena Praha, v jaké je kondici pro letošní covidové jaro? Mně se tady hrozně líbí a to kolbiště je skvělý. Koně skáčou výborně, vždycky tady na tom, i když jsou tam nové překážky, tak to koní problémy nedělá. Musím říct, že je to pro koně jako velice korektní a z mýho pohledu se tady koně cítí skvěle. Zmínili jsme olympiádu, samozřejmě věříme a doufáme, že opravdu v tomto roce proběhne. Takže jaký je ten průběh olympijské sezóny, olympijské přípravy až do odletu? Tak nezačali jsme úplně optimálně, nebo aspoň já. Když jsem se projel do Španělska jen tak na otočku 6200 km, ale teď jsme začali, koně vypadají fit a pokud ten plán, který máme, vydrží, že tam je vlastně dva týdny tady, potom Řím, pak Poznaň, Sopoty, tak je tam ještě dostatek těžkých závodů a pak už vlastně jenom něco takového lehčího, takže myslím si, že by to mělo stačit. Příští týden nastoupí tady v Pražské Velké Chuchli český tým k dalším bojům. Jakém bude složení? Už se to ví? Složení se neví, ale v podstatě je nás pět na výběr, takže na jednoho asi padne Černý Petr, ale to necháme na kompetentnějších lidech to rozhodnutí. Ty se objevuješ tady v Pražské Velké Chuchli nejenom v roli jezdce, ale i v roli trenéra. Která z těch rolí je ti aktuálně blížší a příjemnější? Tak já radši jezdím, ale když je potřeba, tak rád pomůžu. A teď vlastně trochu trénuju Honzíka Štětinu, protože jsem mu prodal koně, tak jsme se domluvili, že na něj kouknu při závodech. Kamile, díky, ať se daří. Děkuju.